Ahoj Ireno, tady Jiří Kromichal s tvojí švihovou analýzou. Dal jsem ti tam Michel V. Tady vidíš jako to postavení k balónu a hlavně, že to je spíš takové to Y, jak jsme se o tom bavili u těch rukou. A ty to máš tadyhle jako jednu tu levou paži s tou holí v jedné linii. To se taky tak kdysi vyučovalo, jo? To, aby si nemyslel, že to je úplně špatně, protože Jack Nicklaus tak hrál, ale my dneska jsme jako přesvědčeni, že to je lepší mít ty ruce nad balónem, jako většina těch lidí to dělá na té túře. Pak jsme korigovali to tvoje držení v té pravé ruce. Ty vidíš, že máš ten palec trošičku moc nad tím, nebo vlastně doprava na straně. A když se podíváš na tu Michelle, tak to vidíš, pak ti to ukážu ještě i u té Beth Daniels, jaký to tam má. Ten nápřah je akceptovatelný, tam jako tu chybu nevidím, všecko se dá zlepšit, ale na tom nápřahu bych na tvém místě vůbec nepracoval. Jo, to je docela podobné. Možná trošičku kratší. Ty vidíš, že oni tyhle holky na té túře tak dlouhý nápřah nepoužívají a možná by ti to prospělo, že prostě trošičku kratší nápřah, abys tam měla víc kontroly. Ale jinak, OK, souhlasím s tím. Ten první pohyb dolů, podívej, co ona udělá. Ona jako začne těma bokama, posouvá to dolevo a vidíš, jak ten nalevo a tady jí vede, ty vidíš, jak ten pravý loket je tady pod tou levou paží. To znamená, že on ten pravý loket vlastně pomáhá tím tahem dolů. On táhne. U tebe ten první pohyb, posun doleva, správně, ale ten pravý loket pod tou levou paží nevidíme. Ty s ním jako trochu tlačíš. Ty to uvidíš potom i na těch snímkách zezadu. Tady je jasné, že ten pravý loket je vlastně vedle těla a není před tím bokem. Podívej se, ona si ho táhne skoro před ten pravý bok, před ten pravý bok, ten loket je pořád tam. Ta levá je teda natažená, ale ten pravý bok je pomalejší než ten loket. U tebe je to naopak. Ten tvůj pravý bok předběhne ten loket, necháš nataženou levou paži tady a není právě ten recock, jo. Ty jsi se ještě nenaučila, ty to děláš tím ramenem, ty jsi se totiž nenaučila tady tenhle pohyb, co oni dělají všechny hráčky nebo hráči, že po tom, co prošli, oni nechávají pravé rameno vzadu, ale tadyhle kokujou to zápěstí. A to je něco, co bych tě velice rád naučil. Tím pádem se naučíš tu levou paži, jak my říkáme, to fold down, že se to prostě jako skládá před tím tělem, jak byl vlastně ten pravý loket v nápřahu, tak by měl být ten levý loket teď, jak prošvihneš. Tím by si měla finish, při kterém si mnohem uvolněnější, relax. Ty ruce by končily ten švih nad levým ramenem a měla by si tu hůl vyset dolů. Podívej se na sebe, ty jdeš těmi rameny moc daleko dopředu. Vidíš, ještě si vůbec neudělala ten recock, jo? Pořád to ještě držíš. Ta hůl vlastně by tadyhle měla takhle teď vyset. Ty máš to rameno trošku dál vpředu než ona, podívej na to, pořád to ještě držíš. Ty si právě nedovolila té hlavě, té hole, aby ti znova v tom prošvihnutí znova zlomila nebo kokovala ty zápěstí. Tam ztrácíš na délce a hlavně ti to půjde dozad, tenhle pohyb. Jo? To je děsně namáhavé. Já ti to ukážu ještě jednou ze zadu, protože si myslím, že by se to mohla, a na to vzal schválně črevo, vezmeme tady Michelle taky s tím driverem ze zadu. Ty máš teda trojku. Ona je trošku víc kolenou a má narovnanější ten trup, ale to je taky možná tím, že má 1,80 m. To bych tady moc neřešil. Co bych určitě řešil, je ten úhel tady mezi těma pažema a tou holí. Tam by si měla být trošičku níže. Jo, máš ty, jako když si ty ruce, ty paže měla trochu daleko od těla. Přesto ten nápřah, jak říkám, dá se to akceptovat, až na to držení, to zase tady ukazuje, no, zavírá ti to tůl, ale hele, říkám, je to trochu ploší a tak dále, ale dá se to akceptovat. Ten rozhodující pohyb
podíváme se teď na ní, ten rozhodující pohyb, teď je to zpomaleně, tak ona je samozřejmě strmější než vy, jo. Teď ale začne dolů těma bokama a hlavně ten pravý loket půjde dolů. Vidíš to, jak ten pravý loket jde před ten pravý bok. Ona se ho snaží tam dostat do tlače, aby přišla zevnitř k balónu. A ty v té samé pozici teď začneš ze zora a ten pravý loket ti zůstává za tím bokem. Rozumíš, on je tam blokovaný, my tomu říkáme blocked, že vlastně nemůžeš teď udělat ten release, ten pravý loket zůstal tam, u toho těla, je to zafixované, pevné. Já vím, že vás to taky někteří lidé dřív učili, jo. Na začátku nám to taky ve varech říkali, že to pravý loket musí, to už je teda 50 let, ale slyším to tu pořád, tak ne, aby si myslel, že nevím, odkud to máš, já vím, že jsi to nevymyslela ty. A tady jsi blokovaná, ten pravý loket se nemůže kolem toho boku protáhnout, a proto držíš tu levou paži, podívej, jak dlouho ji držíš rovnou, jo? Ty to máš úplně rovné, kdežto ona tadyhle jako všichni před tělem, tak a už tu levou paži, už ten levý loket zase nechává skládat a už tam má zase, vidíš, ten výkok, tady je zase ten úhel, jo, o kterém jsem se předtím bavil. To ona tady už má, kdežto ty tomu nikdy nedovolíš, aby ta hůl, vidíš to, ty ještě pořád to držíš a teprve teď na konci se necháš otočit, ale je tam velká námaha pro ty ramena, hlavně pro tu tvoji páteř nahoře, jo, pro tu krční páteř, to je strašný nápor a časem by se ti mohlo stávat při turnaji, že prostě nemůžeš ten švih udělat, jak by si chtěla. Tak budeme muset pracovat na tom, aby si ten pravý loket dostala lehčej, trošku víc před tělo, tady jak jdeš dolů, hele, tak vidíš to, tohle se nesmí stát. Tohle je ten blok, tohle je ta chyba. A já si myslím, že když se podíváme ještě, kde ji tady mám, ta Beth Daniel, ta v 2000 byla vyhlášena holkama, konkurentkama jako nejlepší švih na túře a ona, teď jsem tebe dal pryč, ale to nevadí, ona dělala kapitánku při Solheim Cupu těm Američankám, podívej se, tohle je ten pohyb, vidíš? Tohle bych tě strašně rád naučil, aby si měla to pravé rameno vzadu a už tady byl ten recock. A když to uvidíš zezadu, tak ona to dělá přesně tak, jak bychom to chtěli dělat. Ona se napřáhne, tady je to trošku kratší než u tebe, začne tím bokem a podívej se, ten pravý loket jde dolů vlastně před ten bok, víš, takže je volný teď, on je volný. U tebe, když jsme viděli, že jsi tam byla v téhle fázi vlastně blokovaná, ne? Podívej, když to srovnáš, ty jsi tadyhle, jsi vlastně za tím bokem a ona měla ten pravý loket nahoru, tak a ten pravý loket zůstane před tělem, tak a tady je to úplně volné. Vidíš to? Je to ten recock, takže ten loket už je zase uvolněný a u tebe víme, že tadyhle potom to držíš strašně dlouho natažené. Jo, že to děláš těmi rameny a že nepovolíš ty zápěstí. Samozřejmě, jako v obě dvě děvčata, jako Radka a Katka, máš taky výborný pohybový talent, trefujete všechny tři ten balón výborně, tomu odpovídají i ty vaše handicapy. Vím, že hrajete i pod tlakem dobře, ale třeba ten cíl, nasměřovat to někam na ten scratch nebo pod tu nulu, protože na to máš. Jo. Když v tomhle věku už se takhle pohybujete a už takhle ten balón trefujete, tak vlastně byste během 2 let všechny tři měli patřit do té špičky, hrát za nároďák, no a koukat, jestli se někde umístíte i v té Evropě, protože, jak říkám, máte na to. Měj se, doufám, že ti to pomůže. Naschledanou.